Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je velmi milý host, spisovatelka, nositelka státního vyznamenání, Lenka Procházková. Lenko, vítej u nás ve studiu. To byla rána po nás. Dobrý jarní večer, milí přátelé. Prožili jsme Velikonoce. My nejsme věřící, ale... Já jsem věřící. Já ne. Já ano, ale já nevěřím církvi. Jistě. Já se o sobě říkám, ale přesto uznávám význam Velikonoc jako největších křesťanských svátků. V podstatě jsou větší nebo důležitější než Vánoce. To jenom si udělali lidi Vánoce s tím obdarováváním, ale to zmrtvých stání Ježíše Krista je přece jenom důležitější než jeho narození. A takže já jsem si vždycky představoval, že ty Velikonoce, svátky jara a Vánoce, takže jsou svátky klidu, míru a pohody. A ejhle, ono v posledních letech vždycky na Velikonocích, o Velikonocích se stanou nějaké tragédie. Jak jsi vnímala tu tragédii na té Srí Lance? No, ono to začalo už v Notre Dame. Ano, takhle, ono, předtím ještě v Notre Dame. Tak nejdřív, ano, máš pravdu, nejdřív na Notre Dame se podíváme. To bylo takové jako předznamenání, že tyhle Velikonoce budou jiné. A já jsem měla strašně divný pocit. To pondělí jsem měla nějaké přátelé doma, seděli jsme asi do 7:30 oni odešli. Teď pondělí velikonoční? Ne. No a já jsem pak zapla počítač a zjistila jsem, že hoří Notre Dame. Takže to bylo tak jako potom krásným odpolední mezi milými lidmi a statečnými. Najednou to bylo jak facka. Takže jsem nemohla spát, to musím říct. A hned ráno jsem sledovala, co teda, jestli se to nezřítí celé a tak, a od té doby o tom přemýšlím pochopitelně, protože jsem byla v Paříži několikrát, protože syn tam žil a tak, byli jsme v Notre Dame a chodili jsme okolo, znám tu čtvrt, poblíž bydlí mimochodem Milan Kundera. No, bylo to pro mě, jakože končí opravdu jedna epocha dějin a začíná něco o čem zatím nic nevíme, ale naše tušení už jsou docela hrozivá. A že člověk musí se z toho pocitu vlastně dostat do normální, zpátky do života nějakým způsobem. Každý máme své způsoby, někdo má alkohol, někdo drogy a tak dále. Pro mě je nejlepším způsobem, jak na chvíli uniknout čtení. Takže já jsem od toho pondělka, kdy hořel chrám, přečetla 20 detektivek. Já prostě čtu pořád, když nemusím dělat něco jiného, ale čtu kvalitní samozřejmě ty knížky, že Agátu Christy, teď čtu teda Simenona a komisaře Maigreta, zjišťuju, že to je ještě o jeden stupeň lepší než ta Agáta, protože je v tom víc psychologie a hlavně je v tom víc toho lidství. A mě to tak zvláštním, já vím, že to zní divně, ale našla jsem si tenhle způsob, to není ani relax. To je takový, že si stoupnu prostě na to místo, které znám a nedívám se na tu obrazovku, kde se dějou věci, které nechápu. No, ale pak jsem prožila Velikonoce, které byly rodinné, opravdu. Měla jsem u sebe Izabelku a ostatní přišli na oběd nedělní a tak. No, jenomže pak to zase skončilo tou druhou Dardou, tou Srí Lankou, to bylo v neděli, takže vždycky, když já jsem se už dostala do toho normálu a prožila jsem něco krásného s tou rodinou nebo s těmi kamarády a říkala jsem si, dokud jako jsou lidi okolo mě, tak je všechno vlastně, dá se všechno zachránit ještě. A ta Srí Lanka teda to už bylo hodně a doteďka si myslím, jako Notre Dame si dovedu představit, že to byl záměrný
akt nebo čin, který má vyprovokovat občanskou válku v Evropě. Ale proč ta Srí Lanka? Tomu já prostě nerozumím. Takže ani o tom nemůžu mluvit. Viděla jsem samozřejmě ty fotky a četla ty články, ale představa, v Paříži nikdo nezahynul, že jo, při tom požáru. Byl zraněn jeden hasič, ale přežil. Ale 320 lidí, nebo kolik jich je k dnešku, a oni tvrdí, že ještě další budou přibývat. Ano, jsou těžce zranění, ano. Tak to už je tak obrovské číslo, že to je řádově srovnatelné, teda samozřejmě s těmi letadly u obchodního centra, to už se pohybujeme ve stovkách. Tak tam bylo 3,5 tisíce. No ano, ale... Jako, no, samozřejmě no. Je to po těch teroristických činech, které jsme tady po té začátku migrační vlny zažili v Evropě a na světě, tak, a ono to bylo i předtím, ale řekl bych, že tohle to je jedna z největších tragédií. Ale já jsem rád... A já dokonce bych tomu ani neříkala tragédie, protože tragédie je, když mladý člověk vlítne motorkou do stromu a zabije. To je tragédie. Tragédie to je pro ty pozůstalé a pro ty... Ano, ale já si myslím, že tohle je, přesahuje ten termín, že to je prostě znamení nové doby. No, no paní, teďka nevím, jestli to řekla Tereza Mayová, nebo to řekla ta Švédka, teď nejsem si jistý, ale jedna politička prohlásila, že si budou muset Evropané zvyknout na nový život v Evropě, ke kterým občasné vraždy patří. Já si teda na to nehodlám zvykat. No ale tak Srí Lanka není Evropa. Já vím, ale to je... A je tam minimum těch muslimů, je to menšina, no. Že jo? Takže to znamená... Já... Uvidíme, jestli to vyšetří vůbec. No. Oni tvrdí, oni zatkli, co já jsem četl, asi 26 lidí, a že původ to má nějak v Indii, nějaký muslimské bratrstvo, nebo ne bratrstvo, to bude jinak. Tygři. NTE, to je zkrátka. Ale ono to má souvislost s tím celosvětovým atakem islámu na jiné náboženství. Proč? Celosvětový, protože já vzpomeň si jenom, oni byli v Pakistánu podobné, tam jsou taky ještě, nejsou plně islamizovaní. A i v Rusku teda, nebo v Ruské federaci. V Ruské federaci, přesně. Takže je to podle mě to jsou tragédie, protože jsme ten svět to dopustil. Ale vraťme se k tomu Notre Dame. Já jsem dneska četl vyjádření odborníků. Ano. Ještě když hořel Notre Dame plným plamenem, tak už prohlásil prezident Macron, že se nelze hovořit o úmyslném zapálení, no, to jsem ale sledovala, ano. Že to bude nehoda. Takže se tam okamžitě objevilo klasické elektrostrat a tak dál. Já jsem dneska četl vyjádření francouzského odborníka, který říkal za prvé, že ten ta elektroinstalace tam byla nedávno opravovaná, za druhé, že tam kouřili, to byla taky námitka, ti pracovníci, na co stavili to lešení, že tam dole našli 7 nedopalků, tak on říkal, že... Nenašel tam pás... Nenašli tam pasek a ta, jmenoval se Ata. Ale on říkal, že od té cigarety to nemůže chytit. Dubový trám nemůže chytit. Od té elektroinstalace by to mohlo chytit, ale bylo to zabezpečené a je tam spousta nesrovnalostí. Já nejsem odborník, ale já jsem se dívala v přímém přenosu na to a já jsem si říkala, to je zajímavý. Tam musí být víc ohnisek, že to hoří takovým fajrem. Ano, že už jsme viděli pár požárů. Navíc to hořelo proti směru větru. Ano. Se to šířilo. Šířilo, přesně tak. Tady v podstatě jsem už zase četl nějaké, a to se ptám, co ty na to říkáš, konspirační teorie, že by to ani nemuseli zatím být muslimové,
ale že zatím mohly být právě kvůli tomu rozpoutání těch nepokojů, k občanské války a k důvodu brutálnímu potlačení a tak dále, různé takové tajné služby a tak dále. Nicméně, jak to vidíš ty? Tohle? Spíš tohle, to, co říkáš teď, ale je na tom jedna dobrá zpráva, že přežili včely. Protože ano. Na budově, kde byla sakristie, bylo asi 4 velké úly a ten člověk, který je měl na starost, říkal, že všechny včely, no nebo že včelstvo přežilo, že tam je 4000 včel. A vysvětloval to, a to jsem nevěděla, že včely, když cítí kouř, neopouští úl, ale přežerou se medu a chrání královnu, kterou obklopí, aby se jí nic nestalo. Takže včely udělali toto, to je, protože to je společenství, že na rozdíl od vos, která každá jedna za sebe, tak včelstvo, to je společenství, tak to mě dojalo, že včely přežili a to je teda dobré. A že to nezasáhlo ty plameny? Že to nezasáhlo, je... no. Ale co je zajímavé, už předtím byly fotky, my máme i na našich facebookových stránkách, soch 12 apoštolů a 4 evangelistů, 16 soch bronzových, a jsou na paletách umístěny teď a mají uřezané hlavy a ty hlavy jsou položené na těch paletách u jejich nohou. Četl jsem takový názor, že ty hlavy museli uřezat restaurátoři, aby to mohli nějak vytáhnout jeřábem a tak dále. Jak se ti zdá, to je nesmysl? To je nesmysl, protože jsem viděla mnohokrát, jak sundávají z budov, protože mě to zajímá. Na jeřábu sundávají sochy a vždycky jsou celý a drží za hlavu, ať jsou kamenný nebo litý a předpokládám, že tyhle jsou teda kovový, bronzový, tak nechápu, to se odlívá v celku nebo ve dvou kusech, ale rozhodně ne, lava zvlášť, takže je to celé nesmysl a Bůh ví, jak to je. No. Přesně tak. Aby tam pak nevrátili ty sochy s jinýma lavama. To je taky možný, to nevím. Protože ty komže budou podobný, ale... Oni mají tu každou hlavu u toho, ale jestli to je správně, to nevím. Nicméně, pana Hamáček, a to je moje další otázka, okamžitě vystartoval s tím, že policie nás bude všechny na Facebooku a na elektronických sítích a sociálních sítích sledovat. A kdo začne spojovat ten požár s islámem a s muslimy a s migrací, takže bude stíhán a že mu hrozí až 2 roky. Tak jak se díváš, Lenko, na toto vyhlášení ministra vnitra České republiky? No tak po atentátu na Heydricha tak bylo vyhlášeno, že kdo bude schvalovat atentát, bude popraven i s celou svou rodinou, tak zatím tak daleko nejsme. Ale blížíme se k tomu mílovými kroky. Blížíme se k tomu, no. Já nechápu tohle. Já taky to nechápu. No tak nechápu, protože pan Hamáček je, teď nevím, jestli předsedou nebo místopředsedou Aspen institutu, což je zase globalistické centrum. Takové sorošovské. Sorošovské. A takže se tomu ani nedivím. Každopádně nezdá se ti, že Notre Dame schořel ne chrám, křesťanský chrám, že schořel symbol. No tak to bylo míněno. Já jsem ze Švédských novin dostal od naší posluchačky, že tam nějaký už významný architekt podal návrh, že byla tam dokonce i fotomontáž, jak by se měla opravit ten chrám. A ten by měl sloužit všem náboženstvím, to znamená včetně minaretu, že by to mělo být udělaný. A papež... Tomu se to bude líbit. Tomu se to bude líbit. A ten se toho nedožije, tenhle papež, doufám. Doufám taky, že ne. Teď další taková věc, která by mě zajímala, co se dělo o těch Velikonocích. Je zajímavý, ale že mladým lidem to nevadí tolik. Že to tak neprožívají. Tyhle ty věci. No. Já nevím. Možná nemají ještě tak vypěstovaný vztah, protože každý Evropan starší, i kdyby tam nebyl, v té Paříži, tak ví, jak vypadá Notre Dame.
A pokládá to za své dědictví. A skoro každý četl Zvoník od Matky Boží. Ano, mnozí to i viděli. Nebo aspoň ví, že to existuje. Existuje, ano. Ale těm mladým už to tolik neříká. No, tak já jsem četla takové ty debaty, protože hodně čtu debaty pod články a tam říkali, no starý barák zhořel, tak se nezblázněte a takhle. Což si myslím, že neřekne 50-letý člověk. Tak oni k tomu ti mladí budou vedení. Ale ono na Velikonoce, jak se stalo, nebo během Velikonoce stalo taky něco jiného a neméně, aspoň pro mě hrůzostrašného. Byl zvolen nový předseda STANu. Jo? Pan Vít Rakušan. To jsou ty starostové a nezávislí. Vím, no. A oni prohlásili, že budou iniciovat, aby měli volební právo i 16-leté děti. A hned se toho chytili piráti, že to budou podporovat. Co tomuhle tomu říkáš? No, to je další krok, jak prostě nejdřív vymít mozky a pak jim dát občanské průkazy v 16. No takhle oni by měli právo volit jenom na místní, to komunální úrovni. Nicméně se tam nehovořilo o tom, že by měli být právo volení. Mm. Ale pokud někdo má volební právo a nemá právo být volen, tak je to svým způsobem diskriminace, nezdá se ti? No, ne, není to logický. Je to nelogický, že jo? Takže... A to oni napodobují Rakušany. Ano, ale jsem ne Rakušan, no tak... Ano, nomen omen, ano. Ta další ta věc, která mě trošičku zarazila, co se týče těch Velikonoc, tak to byly za prvé teda, co říkáš na to, že se může teď ta opozice demokratická zbláznit, že byl zvolen do Rady České televize a rozhlasu bývalý, já nevím, co tam dělal za funkci, snad šéf kabinetu, teda šéf kanceláře, Ladislav Jakl. Já jsem četl takových odsuzujících... Tak mě to potěšilo, já jsem ho volila za senátora, takže aspoň tam, že bude. No a teďka, on kandidoval na Praze 3. Já vím, kde kandidoval, no. Nebyl zvolen. Vůbec ty senátní volby byly velice podivné. Ani v jednom volebním obvodu nezvítězil kandidát s národním cítěním. Vždycky. No tak ona byla velmi malá volební účast, tak ano. Možná to bude tím, že přišlo opravdu málo lidí a přišli takový ty, kteří jsou organizovaní. Ano, to je přesně ono, co jsme říkali, že ti lidé, teďka jak se dělali doplňující volby, já nevím, jaký to byl obvod, je to Horní Počernice a okolí, tak tam ve druhém kole, mimochodem byl tam zvolen syn režiséra Smoljaka, pan David Smoljak, na místo Zuzany Baudíšové, která se kvůli zdravotnímu stavu zřekla mandátu. Tak co říkáš tomu, že ve druhém kole do Senátu Horní komory parlamentu České republiky tam přišlo 6,8% oprávněných voličů? No, já myslím, že by se měl změnit volební zákon a že by tam měla být to povinné kvorum nějaké. No a co by se dělo? Třeba 25%. A co by se dělo, kdyby to kvorum nebylo splněno? Tak by to nebylo uznaný. A ten senátor, co tam byl zvolený a skončil mu mandát, tak by tam byl dál? No, to by se udělalo znova ty volby. A musel by počkat, no, tam. A nebo by tam nebyl, no. Kdyby ono by se nic nedělo. No, ono by akorát, že oni musí mít 81 členů, no, že by to byl lichý počet. No. Protože je 200 členů sněmovny. Ale to je stejně udělaný kvůli tehdejší volbě prezidenta. Aha, to bylo to mě nenapadlo. Ano, protože minulou, než byla přímá volba prezidenta, tak volili poslanci a senátoři. A aby nebyla plichta, tak senátorů je 81 a 200 poslanců. Ano, a tím aby to nebylo aby to nebylo, musí to být lichý počet. Takže takhle, Lenko... Ty máš zkušenosti se Senátem, protože jsi tam byla, když tě pan prezident navrhl.
Já jsem tam měla promluvu, ano. To bylo... Tak jak jsi se tam cítila? Pověz nám o té tvé zkušenosti se senátem. Já jinak... myslím, že už jsem to tady říkala, ale proč si to nezopakovat. Tak mě tam tehdy doprovázel nějaký úředník Vysoký z Hradu, který mě představil a tak. A vím, že my jsme tam přišli o trošku dřív, že ono se nevědělo, v kolik hodin přesně to přijde na pořad. Tak jsme si tam dali kávičku nebo něco a viděla jsem, jak v té krásné jídelně, protože to je nádherně obnovený Valdštejnův palác, jak v té krásné jídelně si mě všichni prohlížejí, protože bylo vidět, že se těšejí na to, jak teda mě nezvolej, ale já jsem tam přišla být nezvolená, to oni nevěděli, že já to vím, nebo že jsem s tím absolutně vyrovnaná. Naopak jsem si říkala, že tam tu řeč k ním budu říkat tak, aby mě nemohli ani zvolit. Že mě nešlo o to být zvolena. Mně šlo o to zjistit, jaký jsou ty senátoři, aby se předvedli a tak. A tohle to jsme tady posledně nehovořili. No. Tak povídej. Takže když jsme přišli na řadu, tak oni nejdřív ten pán, já se omlouvám, to jméno mě prostě vypadlo, ale možná Poledňák se jmenoval doktor, mě představil a vysvětlil velmi stručně, formálně. No a já, a pak se mě přišel zeptat někdo, jestli chci promluvit. Já jsem říkal, no samozřejmě, proč myslíte, že jsem tady? No tak oni byli překvapení a šli zpátky a říkali, že teda tady jsem, protože já jsem seděla na takovém jako tribunce pro hosty a oni mě nemuseli vidět, že? A že bych teda chtěla promluvit a teď se hlasovalo, jestli mi to dovolej. Tak oni mě mají volit, ale hlasují o tom, jestli můžu mluvit. Takže si odhlasovali, že ano, protože jaký mám bončochy asi, nebo on. Já jsem šla po tom koberci červeným. To je dlouhý, že to byly konírny dřív, takže to má takový tvar protáhlý. A než jsem došla k tomu mikrofonu, tak jsem si říkala, jen jdi pomalu, jdeš tady poprvé a naposled, tak si to užij, toho měkkého koberce a tak. Došla jsem k tomu mikrofonu, ten předseda mi udělal slovo a já jsem přečetla svůj projev, který byl na 3 minuty. Protože já jsem myslela, že tam jsou stejné pravidla jako na magistrátě, kde, když kam chodím kvůli Mariánskému sloupu, a kde vždycky říkají 3 minuty a ještě vám tam odtikávají jako digi hodiny, takže člověk může sledovat a ví, jestli má vypustit větu, nebo jestli to stihne až k tomu úžasnému závěru, tak tohle jsem měla nacvičený, že to je teda míň jak 3 minuty. Mělo to stránku a něco. Ale jenom, že já, jak jsem četla a jak jsem to uměla, ten projev, tak jsem vždycky začala větu a dořekla jsem jí z paměti a mezi tím jsem navázala oční kontakt, nebo snažila se navázat oční kontakt s těmi sedícími senátory a senátorkami, jenomže jsem zapomněla, že nejsem na demonstraci, kde se mi oční kontakt navazuje velmi snadno. A vždycky si zaměřím na nějakou skupinu lidí sympatickou a vlastně to jako říkám k ním a je to daleko přirozenější. Říká se tomu personifikace davu. Tak, ale tady jsem viděla jenom takové rybí pohledy, které teda odmítali ten kontakt navázat. Akorát pan Doubrava, ten jako bylo vidět, že vnímá. No a když jsem dočetla takovým jako už ke konci, že měla jsem to vypointované, jsem říkala, co by podle mě měl plnit ten ÚSTR a tak dále a které oblasti by mě nejvíc zajímaly, jako například Druhá republika a tak dále. A mě věděli, proč to říkám, jo, a role tehdejší katolic, no. To už jsou detaily. A když jsem skončila, tak jsem pořád ještě byla na tom Václaváku v duchu a čekala jsem ten potlesk, na který už jsem, pravda, za ty léta, co chodím bouřit, trochu zvyklá a nic. A teď jsem tam jako tak se na ně podívala, tak jako tak, co bude, zvedne někdo ty pracky nebo ne, a nikdo je nezved, akorát za mnou se úsečně ozvalo, děkujeme paní Procházková, můžete si sednout. Tak říkáš těch? No, já nevím, kdo předsedal té schůzi, myslím, že to byl v té chvíli někdo jiný. Ale já jsem teda odešla za tím panem doktorem
A oni měli přistoupit k tajnému hlasování. A já jsem říkal, ale měli na to asi hodinu, jo, že nemusí hned. A já jsem říkala, pane doktore, není na co čekat, pojďme rychle na ten levný oběd. Tady do té jejich jídelny, protože tam stojí, já nevím, biftek třeba 40 korun. Hmm. Je to levný prostě. Tak jsme šli a vím, že jsem si dala kuře, a on si asi dal svíčkovou a já jsem si dala vínko. A teďko oni stáli ve frontě na tu urnu, aby si rychle odhlasovali a mohli se v klidu najíst. No, takže než oni si odhlasovali, tak my už jsme byli pryč. Mm-hmm. Já jsem říkala, nebudem tady čekat na výsledky, ta paní nám to pošle SMS-kou. No, takže za půl hodiny už jsem jela k mamince, šla SMS-ka, jsem byla nezvolena a že pro mě hlasovalo 14 lidí z těch přítomných, já myslím, že jich tam bylo asi 70 v tu chvíli, tak jsem si říkal, no 14 statečných se našlo. A pak ještě večer bylo druhý hlasování. No právě, proč? A to nevím, to je takový pravidlo asi. Já nevím, já to nechápu. Já taky ne, já si zeptám pana senátora. A tam jich bylo míň ještě, protože některý odešli už, no tak... Večer. To jich bylo asi 10, ano. No ale teď tam je obměna v tom senátu, teď by to bylo ještě méně, ano. Kdybych tam šla. Ano, přesně tak, protože teď ten složení toho senátu, to je děs, věs a hrůza a o tom, jak je to demokratický sbor, svědčí slova pana předsedy, pana Kubery, který řekl, že jakýkoliv návrh na referendum, obecné referendum, nemá šanci senátem projít. On to řekl dopředu. On je Bůh všemohoucí. No tak on je pragmatik. On vidí, co tam je za složení a jasně ví, že to neprojde. A to je, protože to je ústavní zákon, no tak vědí, že přesto potom nejede vlak. Proto taky SPD tvrdí, že nemá smysl teďka to protlačovat do sněmovny, protože by to senát stejně zamítnul a už by se o tom nedalo jednat. Je to velice složité. Zeptám se tě ještě na jedno, ty zmínila jsi demonstrace. Já jsem dostal informaci, Lenko, protože my zítra jdeme dělat přímý přenos na Václavách, od 16 hodin tam hraje Tomáš Ortel. Já, až bude přestávka, tak se ho zeptám, proč u nás dvakrát slíbil, že přijde, aby se mi nepřišel, tak se ho zeptám. Doufám, že se mnou bude mluvit, že se nebude tvářit pumpedentně. Ale napsala mi naše posluchačka, že dostala informaci, že se tam chystá nějaká protidemonstrace a že si schválně navléknou žluté vesty, jako mají ty protestující obyčejní lidé ve Francii. To měli minulé komunisti, když tam šli. Tak a druhou SMSku jsem dostal od dalšího jiného posluchače. Jméno všechno znám, je to posluchač, který tady je často z naší rodiny. Ano, z naší rodiny. A on mi říkal, pane Kapal, psal mi, pane Kapal, dejte si na sebe pozor, komunisti to chystají se rozbít. Lenko, umíš si představit, že já osobně jsem fandil Josefu Skálovi, když usiloval o předsedu KSČM, protože jsem věřil, že za jeho vedení by ta strana se obnovila, ale řekni mi, připadá ti to normální, aby KSČM, já teda nevím, jestli je to pravda, já to tak, jak jsem to koupil, tak to prodávám. Prosím tě, já jsem se dívala na stránky magistrátu hlavního města Prahy, oni tam mají vždycky ty akce v předstihu, protože já to vím, vždycky, když děláme něco, tak to musíme nahlásit a můžeš to hlásit půl roku předem a tak dále, takže my vždycky před nějakými daty, tam jde o vteřiny, kdo dřív stihne nahlásit, jo, takže to trochu sport, ale nicméně jsem se teda podívala, jestli tam bude někdo jiný. A zjistila jsem, že tam jsou tři akce. Jedna je teda ta, kde bude Tomio a jeho pozvaní hosté a ta je nahlášena pod koněm až k Vodičkově ulici, jako do poloviny, té první horní. A tam je
blokované teda to místo od 1 do 21 a je nahlášeno až 10 000 účastníků. Ono samozřejmě to je odhad, aby věděli, kolik mají tam dát policistů. To není závazný. Když jich bude trochu víc, tak se nic neděje. Oni by si přivolali další posilu. A tam je vždycky, kdo je pořadatel. A to všechno je vyplněné. Současně, ale od 3:30 v té dolní polovině, čili od Vodičkovy dolu, je akce, a to bude zřejmě tohle, která fyzická osoba to nahlásila a není tam jméno. A je to shromáždění na podporu svobody a tolerance. A je tam nahlášeno 200 lidí, což si myslím, že je teda poměrně málo, ale taky to může být víc. Že? Ano, jasně. No, a tak jestli by to byla tato akce, která teda začne 30 minut před začátkem koncertu, a jestli budou chtít nějak udělat hluk, tak ale protože jsou níž, tak z akustických důvodů, já myslím, že se jim to nemůže podařit. Pokud budou oddělený, tady jde o to, aby se neprofiltrovali do toho shromáždění první. Nedělali bordel tam. No, ale připraveni by na to lidi měli být, že tam může dojít k nějakým snahám o narušení. Tak. A ještě je třetí akce, ale to je průvod. A ten jde z Míráku přes Vinohradskou na přes politických vězňů přes Jindřišskou do středu Václaváku. A ten má taky o 4 hodin, takže tam vlastně oni můžou setrvat na tom Václaváku. Oni teda končí na Karláku, ale tam nemusí dojít, nebo tam půjdou později. A tady je nahlášeno jenom 50 lidí. A to vím o tom, to už vím, že tento průvod nahlásil člověk nenávidějící demokracii, i když je člen strany zelených, pan Semper. Ano, a jmenuje se to Shromáždění na podporu Evropské unie proti lžím a nenávisti. Tak ano, je to úplně jasné. Mm. Zatímco všichni normální lidi vidí, co nám Evropská unie připravuje, tak tady ty budou podporovat. A jsou to zřejmě ti zelení. No tak. A toto shromáždění, kde bude teda Okamura, se jmenuje Shromáždění za svobodnou Evropu bez diktátu EU a bez nelegální migrace. Jinak, vážení přátelé, vy, kteří se tam zítra chystáte, tak dneska jsem hovořil, ne dneska, když tady byl posledně, tak jsem hovořil s Tomiem o tom, jak je zabezpečené zabezpečení, co se týče bezpečnostního pořádkových služeb, tak on právě upozorňoval na toto nebezpečí, takže byl ujištěn policií České republiky, že tam bude dostatečný počet policistů na to, aby průběh té akce pod koněm Tomia Okamury, kdy bude tedy začínat Ortel a pak budou vystupovat jednotliví řečníci, mimo jiné tedy Geert Wilders, Marine Le Pen, Tomio Okamura, Ivan David jako volební lídr, mimochodem bude tam přítomen i pan generál Hynek Blažko, jak jsme se dohodli. A bude mluvit? Nevíme. Myslím, že nebude mluvit, ale nevím. Tak toho bych ráda viděla. No. Nevím, ale bude tam. No a že po dobu toho, té demonstrace, takže by tam ti policisté měli udržet pořádek a klid. Já věřím, že to udělají. Já jsem zažila mnoho demonstrací nahlášených a vím, že ti policisté opravdu vždycky byli na naší straně. Nikdy se nestalo, že by nezasáhli, nebo jo, že by zklamali. Jednou si pamatuju, to bylo loni. Loňský 15. březen jsme dělali u Hradu, protože den předtím tam byla obrovská akce proti panu prezidentovi Zemanovi. Taková až atak. Jo. A my jsme to měli nahlášené teda několik dní, jako dost předstihu. A když jsme tam šli, tak jsem měla trochu obavy,
jestli teda tam nebudou znova ty lidi. A ta policie je tam prostě nepustila. Oni tam šli, ale těch policistů přišlo víc, nás tam moc nebylo, nás tam byla stovka, protože byla zima, kdo by vzpomínal na okupaci německou, teď se vzpomínají jiný okupace. Tohle jako byla asi jenom taková malá... Tak my jsme tady to vzpomínali, měli jsme o tom. Ne, já vím, já to říkám s nadsázkou. Takže oni, a když jsem jim pak šla poděkovat, oni říkali, no paní Procházko, to je přece samozřejmé. No, my tady chráníme vás a to je vaše akce nahlášená, my jsme tady kvůli vám. Takže oni, tyhle ty policisté pořádkoví, to berou velmi vážně a odpovědně. Ano. A protože má to bylo zábraný, jak jsi říkala, až jsi se koukala na ten magistrát, až k té vodičkovi. No, no, tak by je tam neměli pustit. Zvlášť pokud budou mít společné nějaké oděvy. Ano. A bude jasné, že to je skupina. Organizovaná skupina. No. Takže, vážení přátelé, nemusíte mi to bavit, že by se tam... Takhle, ono se tam můžou nějaký křiklouni propasírovat, že jo? Ale, stát, že? Ale Tomio tvrdil, že mu ten velitel té policie pořádkové, s kterým jednal, nebo s tím příslušným policistou, který to má na starosti, takže říkal, aby se nebáli, že tam pořádek každopádně udrží a bude... No, tak... Když jsme u toho napadání, tak jsem si vzpomněla na ty fotky toho pana Feriho, jak dostal přes hubu v tom moravském sklípku nebo kde. Teďko. Ano, ano. A mně se to hrozně takhle, já jsem z Moravy a mám ráda tu vinnou kulturu a znám to, že? A jezdíme do těch sklípků a na ty košty a moje teta bydlí ve Znojmě, že? Ale tam je velmi snadné přijít k tomu, že vám někdo dá pár facek, stačí mluvit jako blbec. Ano, a naštvat ty místní třeba nějakým urážlivým způsobem nebo arrogantním. No a já si myslím, že tam bylo úplně jedno, jaký má vlasy a jakou barvu kůže, že tam prostě on jenom se choval arrogantně. Ale nestalo se to na politickém shromáždění. Bylo to na soukromé akci nebo prostě veřejné, ale nikoli v politické. A když to srovnáme s tím, jak házeli vajíčka po panu Paroubkovi, a to byla po panu prezidentovi, a to byly akce politické a státní. No tak to jako bych, to ani nejde srovnat samozřejmě. No to nejde srovnat. Jinak jenom teď, jak si hovořila. A nebo jak Kalousek fackoval toho kluka v podchodu na Malostranském. Jenom protože měl jiný názor. No on na něj křikl něco. No, co na něj křiknul. A jak jsi mluvila o tom, že se to stává, tak jsem si vzpomněl na úžasný film Vesnička má středisková, to bylo v době, kdy režisér Menzel ještě měl invenci a byl normální, nebyl zblázněný, protože pak, jak se začal vyjadřovat, že jsme Češi, že jsou lůza, on že aristokrat a takové věci, tak vzpomeň si jenom na tu akci v té hospodě, jak ten slovenský pilot v podání pana Lasici říká, čo by to bylo za krčmu, keby se v ní chalani nepobili. Takže tak... Laboda. Ne, to říkal ten Marián Labuda hrál to. Jo, ano, už jsem zorientovaná. Vlastně jsem dělal pilota toho letadla. Takže to jsem si tak vzpomněl. Jinak já jsem viděl záběry, já jsem pana Ferryho nikdy osobně neviděl a není mi to líto. A zaprvé já jsem přesvědčený o tom, že se tam dostal podvodem. Jo, ale je to moje soukromé přesvědčení a za to mi snad střílet tu zdi nebudou. A za druhé jsem ho viděl v nějakém záběru nějaké soukromé televize nebo nějakého telefonu na videu a ten člověk na to, jak je mladý, tak je tak neskutečně namyšlený, arrogantní, protivný, že si o to přímo říká. Dřív se říkalo takový pořekadlo, až nějaký dítě nebo mladý člověk mluvil moc jakoby chytře nebo namyšleně, tak se mu říkalo, hele, nenarodil ty ses v knihovně a
teď by se mělo říkat, ale nenarodil, ty se zvesnělo mě. Protože mnozí tam vlastně by mohli být odkojený přímo. No tak podívejme se třeba na pana Bendu, který nikdy v životě nepracoval. Ten je takový šotek, on pořád vypadá jako šotek a pěkně jako stárne jako šotek. A klidně si tam žije 30 let. Klidně. Pan Gross taky. Já vím, jak mě pan Benda jednou napomenul, já jsem kvůli církevním restitucím byla na výboru ústavně právním, myslím, že se tak jmenoval, a tam jsem k ním měla řeč, taky si hlasoval, jestli smím promluvit. Jako asi to mají v jednacím řádu. Asi jo, jako občan. Tak si odhlasovali, že jo, a já jsem jim tam něco říkala o suverenitě a blablá a Masarykovi a prostě měla jsem to připravený. A on mi pak řekl o Masarykovi, mám tady, nemluvte. Na půdě sněmovny mě zakázal mluvit o Masarykovi. Ale on ti nemá co zakazovat. Ne, já vím, ale on se takhle jako takhle reagoval. A co ty jsi na to řekla? No já už jsem nic neřekla, protože pak to dostalo rychlý spát, jelikož, a to jsem nebyla o tom informována, Jan Koral a ještě jeden člověk, který je právník, provedli takzvané občanské zatčení. A byla tam i ministryně tehdy, paní ta chytrá, ta Hanáková, jak říkala, je to v procesu, pořád říkala, to jsou procesy, no, tak ta najednou zrudla a prostě tyhle dva pánové, jeden držel dveře a druhý šel k Bendovi a k ní a říkal, provádíme občanské zatčení. No, jenomže někdo další. A byl tam i Tejc a ten byl právník taky. A ten se na mě koukal a říkal, to jste vymyslela, ne? Já jsem říkal, ne, takovou fantazii nemám opravdu. Jako. A pak přišli policajti a zatkli Korala. Takže tímto občanské zatčení skončilo. Takže já už jsem mu neodpověděla, ale ten Masaryk tam padl. No mimochodem, co jsi říkala na to, že předseda poslaneckého klubu, pokud se nemýlím, nějaký pirát v televizi prohlásil před časem, že Masaryk podporoval internet. No, a myslel to vážně a ta moderátorka mu na to nic neřekla. No, já jsem to neviděl, já mě to někdo poslal jako v mailu natočeně. Já jsem si říkal, tak jsem si dával pozor na tu reakci té moderátorky, protože kdyby viděla tu nehoráznou kravinu, tak by to není bylo vidět. Jo? No, ona možná nevěděla, kde to Masaryk, takže třeba radši mlčela. Mimochodem bylo odhlasováno zdanění těch náhrad finančních. Já jsem teda nečekala, že přehlasují ten senát, jo? Ale je to dobrá práce, jenomže bohužel teď bude následovat ještě stížnost k ústavnímu soudu a tam to skončí špatně, si myslím. Samozřejmě, ale... Ale můžeme být překvapeni. Můžeme být překvapeni, jak se... Takhle, já bych řekl, neváš ponětí, jak se k tomu zdanění církevních restitucí tváří pan prezident? Já myslím, že kladně. Tak by to mohlo projít. Vždyť oni jsou s Rychetským kamarádi. Já myslím, že už to tak není pravda. Není už? No, nebudeme to rozvádět. No, ale asi je to jinak už. Tak pokud je to jinak, tak to je špatný. No. Ale takhle, jako ne. Je to dobrý krok a vždycky se k tomu lze vrátit. Lze, protože to není ústavní zákon. No. Takže ono se totiž takhle, tím se, je dobrý to téma udržovat živý, protože on celý ten zákon je neústavní, to je celý porušení, jo? I když ten ústavní soud ho zahledal celkem v pořádku, měli výhrady k jednomu slovu. Spravedlivě, což ano. Je docela dobrý jinotaj, že ano, že to... Ano. Ale já myslím, že ještě dojde k tomu, že to bude zrušeno jako v celku. Celá restituce. No. Mně nejde o ty peníze. Peníze jsou jen papírky, který někdo tiskne. Ale mně jde o ty pole a lesy. Je mi jedno, ať si nechají ty kostely, ať je nenechají zhořet jako Notre Dame, ať si je opatrujou teda. A my jim na to možná i přispějeme, protože jsou to naše památky historické.
ale ať nám vrátí ty lesy a ty pole. Ty nemovitosti, ty hodnoty. Ano. Tu přírodu. Protože oni těch lesů, oni jsou teď největším vlastníkem. Já to nesnesu, to pomyšlení. A oni i ty hajny jsou nešťastní z toho. Oni ještě při tom, no, ty restituce, to je něco šíleného. Představ si, že oni dali ještě 360 žalob na stát. Nejenom katolická církev, všechny ty církve. A k mému velkému překvapení se na tom podílí několika žalobama i Československá církev husická, která taky dala žaloby. Ale co říkáš, Lenko, tomu, že dostali dar od státu finanční církve, který tady před rokem 89 vůbec nebyly. Já vím, no. Jak je to možné? Jediný... Všechno možné. Já znám jenom dvě církve, které se toho vzdali. Baptisti, myslím. To jsou ty svatí se posledního dne, nebo jak se to jmenuje? Mormoni. Myslím, že Mormoni. Mormoni. Mají tady... No, vím, že ano. Ty řekli, že tady nebyli před 85, no. A tam, že nic nechtějí. A pak druhá, kdo neusiloval o vrácení a nepožádal, ani to je byzantský řecko-katolický patriarchát. Mm. Protože ty tady byli, ale nepožádali. Jinak všechny církve, představ si, že dostali majetky i jehovisti, který byli uznaný za církev. Mm. No a nehledě na to, že teď chtějí, a to je moje další otázka, co říkáš tomu, že tady pan Kalousek začal vyřvávat, když policie uznala, že předá Čapí hnízdo soudu a že by se měl Babiš okamžitě tedy vzdát funkce a mandátu. A proč se v podstatě nevzdal mandátu člověk, jehož hlasem také byly církevní restituce odsouhlaseny, který na týden byl puštěný z vězení, on se odvolal. No on tam ještě nebyl v tom vězení, Pekárek. Pekárek, on se odvolal a týden potom to odvolání zamítl. No teď já proto jsem psala ty trestní oznámení, protože to nebylo právně dobře. Tam byly pochybení už při tom schvalování. Nejenom v tom zákoně, ale i v tom postupu. Systému. V tom systému a já si myslím, že jednou se to, právě proto mám tu naději a ty moje podání trestní stále, oni byly odloženy, ale nikdo je nespálil. Mm-hmm. Oni tam jsou archivovaní na tom státním zastupitelství a jednoho dne budou zvednutý. Doufejme. Ale tam je to popsané všechno, skutková podstata, všechno. Tam dokonce i na Duku jsem dávala. Jinak... Víš, kolik hlasovalo poslanců pro zdanění církevních restitucí? Asi 118. 114. 114. Potřebovalo by na 108. Jo. Ale bylo 114. A víš, které strany byly proti tomu zdanění? No tak tuším, že Topka, STAN. Lidovci. No, tyhle tři. A možná Piráti. Jo, Piráti. Ano, no, Piráti. Tak ty se dobře učili. Ty jste dobře učejí, no. Co říkáš tomu, když jsi nás zmínila Piráty, že pro mě je to teda nepochopitelný. V minulém volebním období si Pražani zvolili do svého čela Slovenku. Nenarodila se v Praze, neměla k ní žádný vztah. No nebyli to Pražani, no. To bylo těch pár radních. To nevolí Pražani. Zvolili do toho zastupitelstva. No, ano. Do toho zastupitelstva. No, ne, ale do čela. Šo? Ne, do čela, no. Ale v podstatě to bylo jasný, protože kandidátka ANO, který vyhrál volby, tak a v té době teda taky voprsa prohrál ze sociální demokracii. Teď si tam zvolili atomovýho Hřiba, který se narodil na Moravě. Nikdy nebyl přítomen na zasedání zastupitelstva magistrátu, ale znal to, protože to sledoval na internetu. Mm. A co říkáš teď na tý pirátský návrh, aby se přes elektroměry zjistilo, které byty jsou obývané
a které jsou prázdné, a těm i v soukromém vlastnictví, těm prázdným bytům, že by se měli jako moc zvednout daně, protože ty byty jsou nevyužívané. Jak se na to díváš? To je v podstatě popření. To zasáhnout do vlastnických práv. Já když jsme, bohužel jsem patřil mezi ně, kdo cinkal klíčem v tom listopadu. Dneska, když čtu Facebook, a to se tě taky zeptám, cinkala jsi klíčem a v listopadu? Ne, já jsem bohužel necinkala, nebo bohudík. Já totiž jsem tam byla na všech těch demonstracích předtím a na tom Palachově týdnu a tak dále. A já jsem dostala takovou fobii z velkého davu. Já jsem tam přišla a furt jsem čekala, kdy přijdou ty policajti a zase nás budou mlátit. A oni furt nešli. A mně se najednou udělalo špatně. Já jsem musela odejít. Právě protože nepřišli? Ne, protože nepřišli, protože to bylo nějaký divný celý. A okolo jsem viděla lidi, který neznám. Předtím tam vždycky bylo několik desítek set, ale jako jsme se znali nějak. A nikdo neměl na krku ten šátek proti plynu, který já jsem nosila trvale, protože vím, jak se má reagovat. A já říkala jsem si, a to je divný nějaký. A prostě jsem dostala takový ten tu paniku klaustrofobickou, tak jsem se prodírala jako na kraj. No a druhý den, a oni nepřišli, ty policajti. No a pak udělal ten Havel to s tím Vaculíkem, že mu řekl, že ho tam nepustí na tu tribunu, no tak pak už jsem neměla důvod tam chodit. To podporovat, protože jsem viděla, že teda se bude vybírat a tak. Určitý lidi předem domluvený, že se budou vybírat. Podívejme se, jak... Ale to neznamená, že bych jako podrývala něco. Ne, já jsem tomu nechala průběh, ale nikam jsem se necpala, nikam jsem... Pak jsem se zorientovala dost rychle a v podstatě už přišla kauza katedrála, tak jsem měla plný ruce práce. Já jsem prozřela až v březnu 90. No tak to já taky, to, ale... To vás a Havel se snovy nejsme jako oni zrušit KSČM. Tehdy to bylo KSČ. Ale proč o tom hovořím? Jedna z požadavků těch nás, co jsme tam cinkali, těch stovek tisíc, tak jsme chtěli, abychom měli právo na nezadatelné soukromé vlastnictví. Aby do soukromé, protože my jsme neměli právo v podstatě. Já si pamatuju, že v 50. letech jako kluka, že se do soukromých domů na Vekově, které byly velké, třeba byly to dvougenerační domy, bydali tam starší lidé, a oni jim tam násilně dali nájemníka. Já si pamatuju, že několik mých kamarádů v Praze, kteří bydleli ve vilách, původně to byly jejich vily, těch jeho rodičů, že? Tak oni se narodili později. Takže ty vily jako byly jim vyvlastněný, ale byl jim ponechán jeden byt. Jako nájemník. Jako nájemníkům. A to asi neplatili ten nájem. A ty ostatní teda byly obsazeny někým jiným. Oni si nemohli vybrat, kým. Ne, přesně tak, tam jim někoho dali a hotovo. No. A já právě tvrdím, že tehdy jsme tam byli jeden z požadavků. A současný primátor a vůbec celá ta partaj, když... Ale to neprojde sněmovnou. No snad ne. Ne. Oni tam mají hodně. Dokud je tam Benda tyhle. Tak to neprojde. To oni zase budou držet ten soukromý majetek. Protože i ta církev to má jako soukromý majetek. V tom je ten podvod. Že vždycky to byl veřejnoprávní majetek, který ona spravovala. A v tom roce 90-91, když jim začali dávat ty kláštery, tím to začalo. To byly výčtové zákony. Že? To voršilky dostali omylem. Ano, omylem dostali národní. Ale to už byl soukromé vlastnictví. A tehdy se to zlomilo. A všechno další už plynulo potom z tohohle prvního rozhodnutí. A to byla ta doba, kdy ty poslanci ještě nevěděli, která by je. Každý si držel tu židli, aby teda byl zvolen znova, že? A tak zvedali ruce na Povel. Ano, to tady u Voršilek to byla známá kauza. No, a to nešlo to prolomit. No. Já jsem o tom, ten Krejčík, režisér, o tom dělal
film, že jo, a já jsem mu pomáhala, ale to, i když to bylo zmedializované, nešlo to prolomit. Navíc ale kardinál Tomášek v té době řekl, oni požádali asi o 187 kostelů. To víc. To je jedno. To je jedno, o nějaký počet, ale když se dostali... Kláštery šlo, bo kláštery hlavně. Hlavně kláštery a fary. No. Kostely, kláštery a fary. No. A tak potom František Tomášek, kardinál, řekl, a bylo to zveřejněné, že tímto vrácením toho, co požadovaného, nároky katolické církve končí. No, on ani neřekl nároky snad. Řekl něco o státu, že je velice ušlechtilej. Ano, ale že a že jim to daroval. On použil snad to, i to slovo to daroval. On věděl, že ty na to neměli ano. Právní nárok, ale prostě takhle já bych jim ty kláštery nechala, pochopitelně, když potřebujou pro 7 lidí obrovský klášter, no tak... Ano. Ano, přesně je to tak. Ono se to bude hodit. No, až přijdou. Až přijdou. Ve Staré Boleslavi byl domov důchodců, Lenko, kde bylo asi 140 důchodců. A protože tam byli muži i ženy, tak tam byli rozdělení. Bylo to v bývalém klášteru. Po 90. roce se to vrátilo církvi. Neříkej vrátilo. To bylo předáno. Předáno církvi, nevrátilo. Oni jim to řekli, vracíme to vám. No, ale, oni řekli, ano, ale my víme. Bylo jim to předáno. Tak. Ti důchodci, mnozí velice staří, byli násilným přestěhováni do strašných stísněních těch, protože nikdy nebylo dost místa. Někteří z nich na následky to zemřeli. A jak si řekla, teď jsou tam řádové sestry, v počtu 7. No. Možná teď jich je tam víc, a když jsem se tam podíval, tak jich tam bylo 7. A v takovém, tam to je ohromný klášter, nádherná zahrada. No ale... Byla k tomu i, patřilo k tomu i kino, byl to původní katolický dům, to kino samozřejmě zrušilo, tam si to vzali lidi, udělali si z toho vinárnu. Ta vinárna byla vyhlášená, skvělá kuchyně, dobré ceny, příjemné posazení z toho kina udělaného. Platili nájem těm katolíkům. Pak se katolíci rozhodli, že zkrátka ta hospoda tam nebude, že to je znesvěcení, aby na katolickém domu bylo restaurace. Takže vypověděli, vinárna skončila a teď už je to... My se tam ze Saňou byli na nějaké akci před 8 lety nebo 9 lety naposledy, od té doby to chátrá, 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 až to spadne. No, tak... Takhle funguje církev se svým... Jak kde? Se svým jak kde? Zase nesuďme, neházíme všechny do jednoho pytle. Staroboleslavská. Můžu po přestávce, protože vidím, že je 20, můžu vyprávět o své nedávné návštěvě Břevnovského kláštera. A to bude pozitivní zážitek. Já tam to znám, my tam taky byli. Takže, vážení přátelé, my si dáme teď s Lenkou procházku a potom můžete psát SMSky, jak už činíte pilně, děkujeme. A i volat na telefon 731 720 756, ale to až ve čtvrt na 9. Je po přestávce a já ještě jednou vítám Lenku Procházkovou. Lenko, vítej u nás ve studiu. Dobrý večer. Tak a vážení přátelé, dovolte nám ještě chvilku si povídat s Lenkou, než dostanete prostor, protože abychom byli objektivní, tak ne o veškerý majetek se katolická církev stará špatně. No. Tak. U některý taky se stará skvěle. A Lenka vám teď řekne, o co se jedná. Stará skvěle, i když za naše peníze. Za naše peníze, bohužel. Ale aspoň dobře. Byla jsem pozvaná před zhruba 14 dny do Břevnovského kláštera na akci Stříbrný lučišník, tisková konference. Stříbrný lučišník je cena, která má tady krátkou tradici v České republice, v jiných zemích je to trošku další tradice a je to cena, kterou dostávají lidé za šíření dobrých vztahů a kulturních vztahů především
mezi Českou republikou a Ruskou federací a třeba v jiných zemích zase je to mezi tou danou zemí a Ruskou federací a dává to porota a tak. A já jsem v prvním ročníku, což bylo tuším před 2 lety, teď bude, myslím, čtvrtý ročník, tak v tom úplně prvním jsem tu prémiovou cenu dostala já, jinak to dostalo mnoho dalších organizací a osobností. A já jsem to dostala za jednu reportáž o Rusku, která se jmenovala Živé duše. Pak jsem podle toho nazvala celou knihu. A od té doby mě vždycky zvou ty organizátoři na každou tiskovku a na každé další předávání cen jako takového čestného hosta. Zřejmě, aby mě tam ukazovali. A samozřejmě toto se nedá odmítat. A tentokrát ta tiskovka byla v Břevnovském klášteře. Já jsem teda si říkala, že jsem zvědavá na ten klášter, protože jsem ho viděla naposledy asi před 20 lety zevnitř. Tak jsem tam přišla, všude tam byly směrovky, stříbrný lučišník, takže jsem dostoupala až v té budově do druhého patra a tam v krásném zasedacím sále, kde bylo plno fresek a obrazů, tam byla ta tiskovka, která trvala asi hodinu a vystupovali tam členové té komise a ta paní předsedkyně a bylo to takové komorní poměrně. A pak nás pozvali na prohlídku toho kláštera a byla tam průvodkyně, která nás prováděla těmi sály, vysvětlovala, kdo to stavěl, Diesenhoferové teda, ty fresky jednotlivé, mnoho příběhů jsem se tam dověděla. Povídala jsem si s panem Klapkou, což je hudební kritik, nebo historik, velice příjemný člověk, který znal Vaculíka a vyprávěl mi, jak spolu zpívali ruské písně, protože se náhodou potkali a tak, a bylo to moc příjemné. A byli jsme taky v podzemí toho kostela barokního, který původně byl románský, pak byl gotický a ty základy tam pořád jsou, protože archeologové to tedy opravili, že, a zakonzervovali, takže je to přístupné, je to, cítíte tam teda opravdu tu historii a je to takové magické místo, řekla bych, a pak jsme šli dovnitř toho kostela, kde probíhají vždycky ty zádušní mše a Seifert tam měl a kryl a tak no a to ještě nebylo všechno. Všechno bylo nádherně opravené a musím říct, já jak nemám baroko ráda, tak tohle je, i ten interiér je velice půvabný a nepůsobí tak imperativně jako většina těch barokních kostelů. Já mám rád baroko. No, já mám ráda venkovské baroko nebo hudbu, ale v té architektuře mi to připadá jako vítězný styl a proti tomu mám takové jako malinko samozřejmě chvění, ale tady to nefungovalo a krásnou tečkou za tou prohlídkou bylo to, že nás pozvali do pivnice, ono se to jmenuje nějak jinak, a ta byla uzavřena jen pro nás a tam jsme asi 2 hodiny seděli a ochutnávali jsme všechny ty piva, které tam vaří. A oni nám to nosili, ty čišnice nebo sklepnice, měli takové otvory na tácku a tam byly malé skleničky, decovky a vždycky říkali, tohle je takové a takové pivo. Mně nejvíc chutnalo černé pivo. Hmm. A pak tam bylo jedno, kde byl příměs citrónu nebo banánu a na tyhle ty věci já jako nemusím. Já taky ne. Takže jsem si zůstala u toho černého a bylo to moc hezké a měla jsem z toho pěkný pocit, takže jsem omilostnila tenhle ten klášter a zařadila jsem ho mezi ten, který jako mělo smysl opravdu opravit a dát jim to do péče, i když oni tomu říkají vlastnictví. Ano. My jsme tam taky byli, takže můžu potvrdit toto nádherný. Tady nám bohužel nepodepsaná SMS-ka, ale někdo mě velice správně opravil, děkuju. Když jsem hovořil o té vesnice Střediskové, tak jsem řekl Lasica. On to byl Satinský, samozřejmě, já si vždycky ty papletu. Takže
Škoda, že tady ten pan, nebo paní, nebo ten, kdo se mi to velice správně připomněl, že to je pan Satinský, tak že se nepodepsal. Ale nicméně děkuju. Já si je člověče pletu furt. Mm. Tak jdeme. Takže omlouvám se, v následující SMS přišlo jo a ještě podpis Pavel Řezníček. Takže pane Řezníčku, to je známý člověk. Děkuju za upozornění. Znova říkám, já si tyto dva pány hodně často pletu. Tak, podíváme se, vezmeme telefon a Pepa, já ze severu, takže slyšíme se. Slyšíme se, dobrý večer. Pepa ze severu. Dobrý večer. Zdravím vážený pane kapele, zdravím paní spisovatelku Lenku Procházkovou. Já jsem původně ani volat nechtěl, protože zítra se potkáme, ale chtěl jsem jenom posluchače ujistit to, že jejich zákony taky třeba fungují jinak a já mám příklad našeho syna ve škole, jak ten multikulturní svět krásně funguje. Protože paní ředitelka samozřejmě díky té vyrovnanosti přijmuli angličtinářku černé pleti, jako černošku, ale ona neuměla česky. Jo? Takže tady se vyučovalo takovým způsobem, že nakonec ty dala výpověď, protože ty naše děti uličnický na jezesnice jí prostě nerozuměly, nebo ona nerozuměla jim. No a vznikla situace, že tam zůstala paní odolná, opravdu starší paní učitel, nebo stará paní učitelka, která ještě učila za starého režimu a umí jenom rusky a německy. Takže teď bylo výběrové řízení, nebo jako ne výběrové, rodičovské, jakoby jakový hlasování, ruština, němčina. No a o sedm hlasů vede ruština, takže to je dobrý. Že to jde i touhle cestou. A to je tedy krátřída. Ze šestý a teď 3 roky do 9 by měl mít ruštinu. No. No tak to se naučí alespoň, naučí se, či to stačí dobrý, na základy. Hodně dětí přechází na ruštinu teď. Ano, hodně dětí, já to taky slyšel. Pepo, děkujeme. Ještě se chci zeptat Pepi, když s ním mluvím, jestli se uvidíme toho 18. května na Velké dobré. Určitě. No tak to jsem ráda, protože Izabelka, moje vnučka, že, se ptala, jestli přijede Pepa se svýma dětma. Určitě přijedu, naberu je. Tak jo. Přijedu 100%. Tak jo, jako já nemůžu chybět od prvního srazu. Asi ano, takhle. Ano. Tak se budeme těšit a ona se taky bude těšit. Já ji teda vemu. Tak jo, budeme tak se všichni těšit. A přeju příjemný poslech, krásný večer. Vám taky. Taky, Pepo, děkujeme. Naschle. Tak my tady... Tak jsem to znova popletl. Pan Pavel Řezníček psal jinou SMSku, takže to potom dám do pořádku. Jo. Vemu ještě ten telefon a pak musím vypnout zase zvuk, protože jak mluvím mu telefon, tak se zase... Prosím, dobrý večer. Dobrý večer, Martin z Moravy, zdravím vás i vlastinou paní. Dobrý večer. Vás bych přiřadil do řady k hrdinům našeho národa novodobé historie za svobodu pana Kryla a ostatních toho jména. Nehledě na jednoho pána, který nedávno odešel do nebe. Pana Málera. Také a ještě jednoho. Také pobýval na rádiu. Pan Skácel. Byl to novinář. Je, pan Petránek. Ano, náš kamarád. Ano, pan Jan Petránek, ano. Skvělý člověk. Ano, skvělý člověk. Taková dušička to bylo. Ano. Prostě je neuvěřitelný, jak na pohled třetí člověk byl tak silný v té vůli jako zůstat věrný té pravdě. Jo? To mě prostě udivovalo.
ta vnitřní houževnatost, ta neoblovnost, ale nicméně, co jsem chtěl říct, ohledně těch záležitostí vlastně i ve školství, ohledně národa a tak dále, já třeba mám zkušenost, mohu pokračovat v tom školství a v tom... Jistě. V tom ale je vás hodně, tak bych to poprosil zkrátit. Jo, chápu. Tak například tady na gymnáziu, v jednom nepsaném městě, tak ohledně výuky jazyka, který je z Ruska, čili ruského, takže tady měli hodinu, kdy seznamovali děti s tím jazykem a oni tady promítali dokument z 90. let, kdy to tam bylo prostě tragický, takže dělali promo, jak to bylo nejhorší. Já si říkám, proč by v angličtině ukazovali gengy v Bronxu a proč by při propagaci německého jazyka ukazovali prostě Hitlera. A stejně tak nedávno ještě jsem slyšel od staršího syna, jakým starší učitel v ruštině přikládal texty nějakého prostě rapera z Ruska, který tam měl sprostý slova a on jim tímhletím způsobem je seznamoval s tím jazykem. Já myslím, že tady prostě je nějaký nádor v tom národu, nějaká zášť, nějaký to fakt malčeštví, v tomhle směru je to ono. A to je nějaký prostě zárodek takový tý malosti naší a toho jakoby tý zášti, jako, protože se nedokážem srovnat. Jako, já bych tomu řekla opožděné vyřizování účtu z babělců. No, kteří v době, kdy se to dělo, mlčeli a drželi pusu a krok. Ano. A teď jsou plní nenávisti, ale oni nenávidí vlastně svoje selhání tehdejší. Ano. A o tom to je ta psychologie. A víte, co je nejhorší? 7% národa se řadí ke sluníčkářům a k nenávisti k Ruské federaci. Ano. Dalších zhruba 21%, aspoň jsem takovou statistiku četl, tak ano. To jsou především mladí, těm je to Putina. A zbytek ano. toho národa uznává Rusy jako Slovany, uznává ano. je jako naše osvoboditele před nacistickým Německem, protože si uvědomuje ten zbytek toho národa, že nebýt té ruské armády rudé tehdy, tak, že bychom tady dneska my, kteří jsme se narodili po válce, včetně mě, tak bychom tady nemuseli taky být. No jistě. Tak jenom takhle, že to je rozvrstvení. To by tady nebylo ani ty děti, že? Ano, oni si to neuvědomují. Jako. Přesně. Ale můžu vám říct, že teda ten užitel byl k smíchu našemu synovi, jo? Že ty dneska ty děti jako si mi přijde, že velmi rychle si dokážou zkalkulovat, co je levá a co je pravá. To je dobře. Rozumíte? A v tom je to dobrý, no. Takže to jsem asi chtěl říct. Děkujeme moc. Díky. Já děkuji vám mnohem víc. Naschledanou. Naschledanou. Tak já tady vemu tu SMS-ku, ale nejdřív si musím znova vypnout to zvonění. Tak Ježišmarja, kde to tady je? Já vemu tadyhle tu, pak se k tomu dostanu. Píše Pepa Žižka. Především zdravím paní Procházkovou, tu poslouchám vždy živě. Bázám na duši. A ještě dotaz na tebe, Vladimire. Budeš mít zítra chuť promluvit s paní Atkinson? Není to ta, která se ti dívila, proč se ptáš na starostu Londýna Kána? Vždyť ho všichni zvolili. Britská alternativa mi není dosti jasná. Díky i za tento pořad. Josef Žižka. Ano, chci se paní Atkinsonové zeptat tentokrát na jinou otázku, a to, jak se ona osobně staví k Brexitu a jak se vůbec k Brexitu staví britská veřejnost. Takže Pepo, asi takhle. Tak další. Dobrý den, pane Kapele, moc zdravím i paní Procházkovou. Mohu se vrátit k včerejšku s panem Hanigem a zeptat se, tedy tebe, proč on nazývá SPD globalistickou stranou? Vždyť pro SPD je Česká republika na prvním místě, byť chtějí v EP nebo v Evropském parlamentu spolupracovat s dalšími národně smýšlejícími stranami. Nebo se mýlím, píše paní Marie.
Já teda přiznám, že jsem ten pořad nesledovala, neměla jsem čas, ale pustím si ho z archivu, takže pan Hanik řekl, že SPD je globalistická strana. Ano. To řekl. No, to, on to sdílel na Facebooku, protože aha, to je z dílny Chana VK. A tak to je jeho zmatení nějaké. To nebudeme komentovat, to je prostě nesmysl. Je to zmatení, přesně tak. Je to tak. Zmatení. Je to tak, přesně tak. Tak tady, to už jsme tady měli, takže mám další otázku. Vážený pane Vladimíre, paní Lenko, ať si každý o Notre Dame myslí, co chce, ale já si myslím, že to byli muslimové. Velmi mne pobouřilo vyjádření Hamáčka, že kdo řekne, že to byli muslimové, bude potrestán. Kde bere ten nabouřený člověk tu drzost vyhrožovat národu? Kam se tahle kreatura a jemu podobní schovají, až se vše jednou obrátí? Nic totiž netrvá věčně. Taková je pravda, píše paní Marie. No, máte pravdu, nic netrvá věčně. A oni, pan Hamáček je čtyřicátník, předpokládám. Asi tak. On to ještě neví. On to ještě neví, že nic netrvá věčně. On si myslí, že on tady bude věčně. Ale za prvé, Lenko, na výsluní. Oni taky si myslí. A nemá pod sebe záchovy ani instinkt. A oni si myslí, že se jim nic nestane? No. To je omyl. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Standa z České Budějovice. Já vás teď, on se vás naladil a chtěl bych pozdravit vás, pane Kapale, samozřejmě, ale hlavně paní Procházkou. Já když si ji pouštím na YouTube a na všechny ty diskuze, tak si vyloženě tam zadám, abych mohl poslouchat, protože to je prostě zkrátka pragmatický člověk, který ví, o čem mluví, má to vyargumentovaný. Je to radost poslouchat a jsem rád, že budete ve velký dobrý, protože bych vám rád podal ruku. Já tak tam budu taky. Těším se na vás, přivezu nějaké knihy. Knihy asi zase toho Beránka, protože to je takový jako evergreen. A ty živé duše, já uvidím, proberu knihovnu a vemu pár knížek od autorů z mé rodiny, kterých mám povícero. A jinak nic víc nechci nebo zdržovat, jenom jsem rád, že jsem s vámi mohl takhle promluvit. Jste fajn ženská. Těším se na setkání a ťukneme si něčem dobrým vínečkem. No, já budu šofér, tak já si ťuknu něčím lehkým. Nealko, no. Dobře. Tak jo, mějte se fajn, naschle. Vy taky, naschle. Tak musím tady najít ten tak dobrý den, píši poněkud dříve, za toho Ferryho jsem dostal blokaci na Facebooku, trochu jsem upravil kamarádům verš a už to bylo proti zásadám komunity. Verších zde: Koleda, Koleda, Štěpáne, Ferry dostal potlavně a mně je to celkem fuk, písáno fuck, že brečí jak malý kluk. No, pěkný. No, já myslím, že takových potyček. A tohle to je pan Řezníček. Aha, no jo, hezký. Že takových potyček je hrozně moc a nevím, proč pan Ferry z toho dělá takovou záležitost, že jo, a oni dokonce říkají, že to nebyla tržná rána nebo řezná rána, že nalítl na nějaký radiátor a nechal se odvést sanitku a fotil se a no tak si dělá popularitu. No. Je to tak. Tady mám další dotaz. Dobrý večer. Paní Procházková má dnes takový smutný hlas. To zcela chápu, pokud se nemýlím. Člověk je na tom podobně, protože to znechucení současnou situací obecně je už veliké. A obavy z výsledků voleb toho evropského nesmyslu jsou také nemalé. Ale otázka. Co by řekla paní Procházková na případnou kandidaturu pana Soukupa z TV Barrandov na prezidentský úřad? Přeji hezký večer, Maria ze Severní Moravy. Tak k té kandidatuře mě to teda trošku zarazilo, protože si myslím, že každý Švec by se měl držet svého kopita a že pan Soukup dovede být moderátor, dovede být šéf nějaké televize, ale to neznamená, že bude umět řídit stát. A člověk, který nezná své limity, tak takové lidi jsou mi vždycky trošku buď to k smíchu, nebo podezřelí. No. Tak
co si vyberete. Mně to nepřipadá správné, ale samozřejmě každý si může kandidovat, když splňuje požadavky. Já bych, jestli se k tomu mohl vyjádřit, pane posluchači, tak když vyhrála volby na Slovensku paní Čaputová, která nikdy nebyla v žádné politické funkce ani v zastupitelstvu, tak prohlásil o ní pan ex-prezident Klaus, i když ono se prý nemá říkat ex-prezident, protože prezident je doživotní úřad, takže pan prezident Klaus, byť mimo funkci, prohlásil, že se je hrozně zvědav, jak tato politikou nepolíbená dáma bude se s tou funkcí vypořádávat. Já musím dát za pravdu Lence, já jsem přesvědčen o tom, že prezidentem republiky, České republiky v tomto případě, ale jakékoliv republiky, by měli být lidi, kteří se v politice léta pohybují a léta orientují. Protože jestliže člověk přijde z čisté vody do nějaké funkce, tak nemůže znát všechny ty niance, všechny ty, i když bude mít řadu poradců, ale teď si třeba vemte, že taková paní prezidentka anebo pan Soukup, i když ten je lepší, bych řekl, by měl být mezi čtyřma očima třeba s prezidentem Trumpem. To znamená jenom před překladatelem a ne s žádným nápovědou. Já nevím. Já panu Soukupovi taky fandím, co se týče televize, ale myslím si, že na prezidenta republiky, no, myslím si, že by tam měl být někdo zkušený. Co se týče paní Čaputové, tak paní Čaputová je marioneta. To je loutka, která byla zvolena na základě toho, že byla prefabrikovaná. Prostě oni z ní udělali známou osobnost přes nějakou skládku, taky už jí Slováci přezdívají skládka. A ona bude dělat to, co jí bude řečeno. Svým způsobem je to velmi zajímavé, že do toho šla. Já jsem ji pozorovala potom při tom projevu, když byly ohlášeny ty výsledky a ona to celé měla napsané. Přitom jako vyjádřit poděkování, to snad dovede každý, nemusí mít ani vysokou školu na to, zvlášť když zvládla předtím tu kampaň. A bylo vidět, že nijak moc šťastná není. A já jsem si říkala, tak teď ti došlo, že to je pravda a začínáš mít strach. Takže mě je spíš líto. Na rozdíl od pana Kisky, který že omýval auta v Americe a pak se stal prezidentem, taky nevěděl nic o politice, ale ten byl, to je takový ten chachar, že? Ten si řekl, já to zvládnu. Ale ona už asi tuší, že je to průšvih. Okay. Tak on pan prezident Kisko, nebo Kiska, Kiska ještě do června je ve funkci, myslím, že o 15. června, jestli se nemýlím, tak on je taky proti V4, on je to globalista, noh svět Bruselu. Ale on je taky loutka, že? A je taky loutka. A i on měl za úkol házet vidle do V4, jenom když se dostal, ale teď si představte, že se dostal do společnosti Miloše Zemana, prezidenta Dudy, polského dlouholetého politika, a Viktora Orbána, jak asi se tam musel cítit, taky tam neudělal nic moc. Já jsem ocenila, jak se k němu pan prezident Zeman choval, když jsem tedy, jak už tady bylo zmíněno, dostala to vyznamenání v říjnu, tak před tím samotným aktem v tom Vladislavském sále jsme měli soukromé ještě my budoucí vyznamenání s panem prezidentem a byl tam i pan Kiska, protože to byl jakoby státní svátek, teda ne jakoby, opravdu. On byl 80. No a on byl pozvaný a účastnil se toho a pan prezident Zeman ho měl vedle sebe u toho stolu a my jsme jako jim tam šli se představit, podat ruku a tak. S každým strávil pár minut, pár vět
a jak hezky mu to všechno vysvětloval a pan Kiska tak hezky se usmíval a mlčel, protože si připadal jak v Jiříkově vidění a to na něm bylo vidět. Ale ještě abych doplnila, myslím si, že pan Jaroslav Soukup není loutka. Jaromír, není loutka. Na rozdíl od paní Čaputové a pana... On není loutka, on si myslí, že by to zvládl vlastními silami plus nějakými sponzory, samozřejmě štábem, a o to je to zajímavější vlastně, že? Protože to je autentické, je to autentický pokus. On to vůbec bude problém, Lenko, s novým prezidentem, až skončí mandát Miloši Zemanovi, protože já už mezi přáteli se o tom taky bavíme, padaly tam různá jména, třeba Soně by se strašně líbil pan Jaroslav Bašta, protože to je velice moudrý člověk, ale on má totiž jednu neblahou, a to říká jeho žena Dara, že on líp píše, než mluví, ale na druhou stranu on ovládá jazyky, byl velvyslancem v Rusku na Ukrajině, byl ministrem vnitra, padají tam další jména. Já myslím, že ty 4 roky, nebo jak je to dlouho? No, ještě 4 roky. To je dost dlouhá doba, on se někdo najde. Někdo se objeví. Někdo se určitě objeví. Může to být i mladší člověk. Ano, někdo se určitě objeví, ale já jenom doufám, že to nebude pan Drahoš. Ne, no tak ten už. Že to nebude pan Hilšer. Protože to by bylo, no, neštěstí. Tak, další SMS-ka. Zdraví vás oba a přidám malé odlehčení k těm bytům. Piráti jsou přátelé konopí. Tak vymysleli skvělou věc. Majitele prázdných bytů budou pěstovat konopí, elektroměr se bude točit a byt bude neustále větrán. Majitel bude vydělávat a cena konopí bude klesat a tím pádem budou piráti více volitelní, píše Kukač Milan. Tak co na to říkáš? Ale jo, no já myslím jako nápad, že... Tak já bych to, ano, je to humorné, odlehčené, ale víte, mě tady, Helenko, mě tady zarazila ta podobnost s těmi 50. lety. To je opravdu, oni jsou levicoví extremisti a v těch 50. letech, potom 48. ty komunisti byli taky levicoví extremisti. Ano, a to byly ty svazáci, oni mi je připomínají. Ano, přesně tak, ty modrý košile. No. Přesně tak. Máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžete hovořit? Ne, tady Lubomír z Jižní Moravy, daleko, nedaleko od Marky. Já bych chtěl říct něco předtím restitucím. Já mám jednou známou dobu, takový aktivní člen jednou náboženského výboru a on říká, že to samofinancování církví, které jako je na obzoru, že to je prostě problém a že to těm církvím zlomívá. Je to, on říká doslova, to, co se nepodařilo komunistům za 40 let, tak to se podařilo Kalouskovi těma restitucima. Že se nejsou schopni to jako ustát, když budou závislí sami na sobě. Tak ono to bude asi ještě to teďka, já nevím, jak je to dlouho, tak ono to bylo na 33 let, budou dostávat ještě ty peníze se budou snižovat. No ale už to začíná projevovat, jo, už to pomaličku jako nabíhá. Ano. Ano, a taky navíc ještě druhá věc. Okamžitě po tom schválení zákona o církevních restitucích, my Lenkou tomu říkáme darům církvím, no, protože se nic nerestituovalo, tak se okolo nich začaly motat ti největší žraloci z firem developerů. Mm. A já jsem zvědav, jak se s tím ta církev, máte pravdu, jak se s tím popere. Ano, uvidíme. Zapomněl jsem teda pozdravit, protože se většina zraní, mě to mi procházkovalo, že se vám to poslouchám. My vás taky. Jsem se dneska udal na to čas, když se to poslouchal napřímo, přeji vám pěkný večer a mě to poslouchám.
Děkujeme. Děkujeme. Naschledanou. Naschledanou. Byl ještě nějaký špatný přenos? Tam byl vítr možná. Asi tam byl vítr. Další SMS-ka. Aha, aha. Tak, toho, už to tady je jasné. Toho pana Satinského mi připomněl Daniel ze Slovenska. Jo. Takže to byla ta tak SMS-ka. Proto, ze Slovenska, tak to ví. Přesně tak. Vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Eva Svobodová. Dobrý večer. Slyšíme se? No ano, slyšíme, jste ve vysílání a je vás slyšet velmi dobře. Tak zdravím vás, pane Kapale, a úžasnou paní Procházkovou. A jenom chci říct, nebudu zdržovat dlouho, že teda už 5 let poslouchám televizi, ale když si pustím rádio kvůli počasí, tak dneska jsem se úplně zhrozila. Tam ti moderátoři, no úplně debilové, bavili se o tom, jak je země placatá, jo, tak kde to jsme už pro Boha, to už není možný. Na kterém rádiu to bylo, prosím pěkně? Radiožurnál. To snad není pravda. A tak to jste no, možná nás zachytila střípek nějakého pořadu, který byl... Ne. Já si pouštím ráno rádio kvůli počasí, abych věděla, a tam jsou takový ti debilní moderátoři mladí. No a dneska se bavili o tom, že země je placatá. Oni si dělali asi reglaci. No to se nedělali reglaci, to opravdu ne. No, nevím, to spěje prostě. No zkuste si to třeba zpětně nějak pustit někde, ale jako ještě bych měla víc jako takových poznatků třeba z Francie, protože tam tu dceru, ale nechci zdržovat to, necháme jen to, až... Tak jen to řekněte z té Francie, my jsme se tady byli o Notre-Dame, tak povídejte. No, že v podstatě tam dcera říkala, nebo takhle je známo, že tam ten požár byl pod střechou, že to byl teroristický útok, jo, a že těch útoků bylo daleko víc na ty kostely. A že se to děje prostě každou chvíli v té Francii, no a takže takhle to je, no, Francouzi jsou nešťastní, no a můžu vám říct, že teda moje dcera, oni tak šíleně schudli, že to, co musí poplatit, tak jim zbývá tak zhruba 200 euro pro 6členou rodinu na jídlo, jo, takže to... Díky panu Makárovi, ano. Ano, oni ho nenávidí. No, jenom tak... o těch kostelích Sonja zjistila, že každý den jsou poškozeny požárem nebo jiným způsobem několik kostelů, snad za měsíc to dělá číslo asi 350, říkala. Ve Francii, jenom ve Francii. Takže ano, tam je to vyloženě útok muslimů na ty křesťanské chrámy. Je to tak? No a proto já úplně nemůžu snést prostě toho Hamáčka, který říká, že kdokoliv řekne cokoliv, tak mě je to úplně jedno, jo? Kdyby mě zavřeli, tak mě to úplně fuk. No. Prostě budu proti tomu a mě se to ozývá tady, co říkám. No, každopádně se nedáme. No. Nedáme. Tady to bylo slyšet perfektně. Ještě mě mrzí, že se nemůžu teda dostavit na tu dobrou, protože mám toho postiženého vnuka, o kterého se starám. Strašně bych vás ráda viděla všechny, ale aspoň vás takhle slyším a poslouchám vás, a když ne naživo, tak aspoň z archivu. No. Mějte se moc hezky a jsem s vámi. Děkujeme, my jsme taky s vámi. Děkujeme. Dobrou noc. Tak o tom ještě bych k tomu dodal, protože se nám tady už neobjevovaly SMSky, tak bych k té Francii dodal jednu věc. Lenko, co říkáš na to, že jsem se tam dověděl z toho místního nějakého alternativního webu, psaný to bylo v angličtině, protože francouzsky neumím, tak že se tam ztrácí, a to nejen ve Francii, ale i ve Švýcarsku, na těch kopcích stavěli dřív, ještě v 17. století,
takové křížky, aby byly vidět z dálky, aby lidem připomínali víru v Boha a v podstatě, aby se chovali mravně. Tyto křížky jsou ničeny, nikdy se nikdo nevypátral. No většinou v noci, že? Ano, a nikdo to neobnovuje. Jak se říká, útočí jenom v davu. Ano, útočí jenom v davu. A potmě. Ano. Tak info od Soukupa zítra po hovorech s prezidentem bude na TV Barrandov Marine Le Pen. To je dobrý. Proto já říkám, že je dobrý redaktor. Ano, je dobrý redaktor, tak mezi náma. Já zase vím, že on se kamarádí s Tomiem Okamurou a Tomio se kamarádí velice dobře, se zná s Marine Le Pen, takže asi od to zařídil. To zařídil Tomio, samozřejmě. Další telefon. No ale už to, že má tu odvahu. Ano, je dobrý redaktor. Já. Jak mluvil s tím Orbánem, to ano, byl taky výborný rozhovor. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, Pavel Řezníček. Zdravím. Už jste tady slavný. Dobrý večer. No, ani moc ne, to já vždycky dám jako připomínku jenom. No tak, ale jste pravidelným přispívatelem, takže to jméno známe samozřejmě. No, tolik už ne, ale snažím se. A ještě teda bych to dokončil, zdravím paní Lenku Procházkovou. Taky vám zdravím. Děkuji. A když jste mluvil o těch prezidentech, jo, tak já teda dlouhodobě by se mi líbil prezident Jirka Kobza z SPD. A čím víc poslouchám tady paní Lenku, tak bych byl rád, klidně, kdyby kandidovala taky vlastně. To by se mi líbilo taky, aspoň bychom měli první prezidentku. Takže jestli teda výzvu přijímá, mě zajímá teda. Děkuji za důvěru, ale já už jsem tuto výzvu slyšela teda několikrát a chci říct, že to není moje cesta. Moje cesta je psát, mluvit s lidem a být svědek a případně i teda vystupovat na demonstracích a psát projevy, ale každý by měl znát své možnosti a já bych na tohle neměla nervy. Jinak my jsme to už ze Soňou Lence nabízeli, navrhovali, jestli no, ale ne, opravdu ne. Takže, ale je to od vás velice galantní, že vás to napadlo a vážím si toho, ale jak říká, moje cesta je cesta psaní a to mám už od malička a už se toho nepustím. A to bych neměla tu svobodu. Neměla bych tu svobodu k tomu vyjadřování, protože bych musela přece jenom zachovávat protokol a tak dále. A to právě já asi bych neuměla. Když to nedělá ani Vašku Havel, tak já myslím, že u vás by to bylo taky jedno, jo? A já teda doufám, že si to rozmyslíte časem, jo? Nějaký čas je. Jo? Ale každopádně nebudu zdržovat teda a děkuji za odpověď a krásný večer vám mohom, jo? Zatím nashledanou. Mějte se. Jinak vůbec to není špatný nápad, jo? Tak, zdravím a velesklon. Domníváte se upřímně, že někdy naše krásná vlast opustí v rámci jakéhosi referenda EU i NATO? Je vůbec referendum možné, nebo je to utopie? Díky, krveprísedník Honza z Kralup. Tak, Lenko. Tak teoreticky to možné je. Prakticky v současné době je to utopie. Včera o tom mluvil velmi dobře pan Ivan David ve Štětí a vysvětloval to paní Konečné Kateřině, která, to si schválně puste, najdete to na portálu Nová republika, tam je to video, trvá to asi hodinu a půl, ale začíná to až 29. minutě, protože měli nějaký problém technický, takže si to přetočte a on to tam říká, myslím, že hned v té první třetině, že vlastně v tuto chvíli není v parlamentě možné, aby to prošlo a že a tak dále, nebudu špatně reprodukovat jeho dobré výrazy, takže se na to podívejte. Takže v tuto chvíli je to, jak bych řekla, toužebné přání spíš. Tak já to řeknu trošku jinak. Ano. Já to říkám přesně tak už celou dobu, že v současném konstelaci sněmovny a senátu
není průchozí. Přesně. Ani přijetí ústavního zákona o referendu, které by umožňovalo vystoupení z NATO a z Evropské unie. Vůbec hlasování. No. Oni tam vyměňují, když už by to pustili, že to nesmí se týkat veřejných nebo státních, mezistátních smluv, což teda na to i EU je. A pak takové referendum je na nic. Nicméně, protože jsme optimisté s Denkou, tak věříme, že český národ prozře, že bude volit národovecké strany ve větší míře, že bude volit strany, které promají referendum ve svým programu, které nejsou skorumpované, které si nehrajou jenom na vlastence, můžu vysvětlit, a které to myslí poctivě. Pokud takovéto strany se dostanou do sněmovny, pak bude další velký problém obměnit Senát tak, aby tam byli v Senátu lidé... Nebo ho zrušit. A nebo ho zrušit, přesně to. To by bylo jednodušší. To bylo nejlepší. No. Pak by to utopie nebyla, ale v současné době máš pravdu, je to utopie. A ještě jedna věc k tomu. I kdyby bylo uzákoněno referendum tohoto typu, které by se týkalo i těch mezinárodních smluv, tak je nutné, aby ti lidé před tím hlasováním měli daleko více informací, a to včetně veřejnoprávních zdrojů. Protože, ale pravdivých. Pravdivých informací, ano. Samozřejmě. Protože kdyby, přiznejme si, že ta informovanost zdaleka není plošná a že kdyby bylo dnes to referendum, tak by možná dopadlo úplně opačně. Ano. Protože ti mladí lidé, voliči, že referendum se taky týká od 18 let voličů, tak lidé mezi 18 a 30 nebo 35 možná by rádi setrvali v té Evropské unii kvůli těm cyklostezkám a těmhle těm bezcelním možnostem a že nemusí mít pasy, když někam jedou, ale to přece není to hlavní. To zdaleka o tom já jsem prožila polovinu života, dnes se říká totalita, já jsem to nebrala jako totalitu, protože já jsem si připadala svobodná za každého režimu, ale tak mě nejméně ze všeho vadilo to, že nemůžu cestovat. To jako jsem věděla, že mám před sebou ještě mnoho let a že všechny ty země, které jsem si nějak představovala, protože jsem o nich četla, viděla filmy, jednou navštívím, což jsem potom tedy stihla. Ale lidé, kteří cestují jen tak, prostě protože všechno je to bez hranic, tak ani nemají pak důvod se vrátit. Za prvé a za druhé, před 5 lety si nechal tehdejší ministerský předseda Sobotka pro soukromé účely udělat průzkum veřejného mínění a já jsem ten průzkum měl přes jednoho poslance a vysokého člena ČSSD možnost vidět, tak před 5 lety bylo, oni byli z toho zhrození, ti Sobotkovci. Sám Sobotka říkal, no to je tragédie. 83% v tomto výzkumu a tam nebylo nějakých 1100, jak se tam dělají ty vzorky, tam bylo asi 6000 lidí. 83% lidí chtělo ven z Evropské unie. Za 5 let se vyměnil elektorát. Mm. Dorostli ti mladí. Přesně. Minulý rok jsem četl, to bylo v roce 2018, mohlo to být cinknuté, ale on to tak vypadá, jenom 67%. Rok co rok dorůstají mladí voliči. Oni hrajou o čas. A oni hrajou o čas, přesně. A to snadem je stejný. A to je snadem totéž. Proto já tvrdím, že čas je nepřítel nás, kteří chceme jít pryč z toho žaláře Evropy. No, ale teď máme před volbama do Evropského parlamentu. Můžeme ukázat. Takže máme tu příležitost a já doufám, že ji využijem. Tady mám poslední SMS-ku. Dobrý večer. Dosvědčují paní přede mnou, že Radiožurnál se změnil k horšímu.
Zdravím paní Procházkovou i vás, pane Kapale, píše Emma. Děkujeme, takže... paní Emo, já už Radiožurnál neposlouchám několik let. Takže paní Marie dodává ještě k tomu, že na Barrandově bude u pane Soukupa s Marine Le Pen i Geert Wilders. Tak to, takže to je... Ano, to by se činil, to je celkem jasné. A úplně poslední otázku dám, paní Procházková, dovedete odhadnout, jak dopadne Evropa? Všichni víme, že toto nemůže dopadnout dobře. Migranti se stále balí a krveproti se blíží. Kdo to zastaví? No, ráda bych řekla, že to zastaví taková ta V4, že? Ale včetně ono se to dá protáhnout dolů na ten Balkán. Já pořád si myslím, že my jsme ještě, i když teď tady jsme mluvili trošku negativně o těch mladých a tak, nicméně si myslím, že oni mají rodiče a mají instinkt a že kdyby šlo na lámání chleba, tak ty lidi se zpamatujou. Takže já myslím, že ta Evropa se rozpadne, teda nejenom EU, ale Evropa, že se politicky rozpadne, jak to říkal pan Hampl, který to vidí velmi skepticky, na území, kde budou ty chalifáty nebo smíšené obyvatelstvo a na ostrůvky původního obyvatelstva, což budou hlavně Slované. Ano. A asi to teda takhle bude, možná východní Němci taky, že? Protože tam je jiná mentalita poněkud. A... Oni původně byli slovanský. Ano, je to tak. Je to tam přece jenom. No, takže ta Francie podle mě už má teda na kahánku, říkám to hrozně nerada, mám tu zemi ráda i tu kulturu, je mi do breku, ale my musíme teď myslet víceméně na sebe. Já to řeknu krátce na závěr. Kdo to zastaví? My. No, lidi. Já jsem to... Lidi, kteří se zdravně naštveme a řekneme si, tak nás nějací nevzdělaní, protože jsou ze 60 až 70% negramotní ti lidé, kteří nás tady chtějí ovládat, tak ti nás nebudou přeci tady nám dělat pány, my nebudeme jejich otroky. Já věřím, že se stejně tak, jako jsme se naši předci sjednotili ve Vídni 1863 a porazili je, tak stejně tak se nakonec sjednotíme a vyženeme je. Ale pan Hampl má asi pravdu, západní Evropa je ztracená a zachrání se tam pouze ostrůvky, jenomže to by museli být za nějakýma zdma. Bude to velmi těžké. Je pravda, že ten islám, myslím teda tím tu ideologii islamistickou, že ten islám se šíří zhora, z radou elit. Ano. A tudíž, které pak spoléhají buď to na armádu, nebo na nějakou domácí početnou menšinu. A to je na nás. A na hlouposti lidí, na lenosti lidí. Že volí zrádce. A nejdou k volbám. A nebo nejdou, nebo se tak vzdávají odpovědnosti. Přesně tak. Takže to byly asi na závěr. Právě proto musíme, my to tady burucujeme v každém pořadu, ale vy, naši posluchači, byste měli přesně v tomto směru hovořit s těmi všemi ostatními. A já vím, že to někdy není, ale oni nakonec stejně jednou prohlédnou. A hlavně, aby nebylo pozdě. Takže uvidíme se zítra na Václaváku. Na Václaváku zítra, přesně tak. Mějte vážení, se pěkně, těším se na setkání. Tak, vážení přátelé, to byla Lenka Procházková. Dobrou noc. Dobrou noc.